Následující tři velké paradoxy řádu asasínů. Za prvé, snažíme se o šíření míru. Prostředkem nám však je vraždění. Za druhé, snažíme se otevřít mysl lidí, ale vyžadujeme poslušnost pánovi a jasně daná pravidla. A za třetí, snažíme se odhalit nebezpečí slepé víry. Sami však věříme neochvějně. Na tato obvinění neznám žádnou uspokojivou odpověď. Pouze možnosti. Ohýbáme pravidla v zájmu nějakého vyššího dobra? A pokud tak činíme, co to praví o nás samotných? Že jsme lháři? Že jsme podvodníci? Že jsme slaboši? V posledních letech jsem každičkou chvíli strávil uvažováním nad těmito rozpory. A přesto se mi žádnou uspokojivou odpověď najít nepodařilo. Obávám se, že ji ani najít nedokážu. Nic není pravda. Dovoleno je vše. Představuje tedy odpověď naše krédo? Může něco být zároveň svým přesným protikladem? A proč také ne? Nejsem toho snad důkazem? Nejsme toho snad důkazem my, kdož osilujeme o vznešené cíle? Jsme však posedlí barbarskými prostředky. My, kteří oslavujeme svátost života, a zároveň odníváme všem, které považujeme za nepřátelé.